Dámy a pánové, vážení spoluobčané, zajímá vás, jak pokračuje vyšetřování podvodu Babiše a Faltýnka? Z novin, z televize se nic nedozvíte. Z médií a novinářů jsou totiž dnes již jenom ubožáci, kteří zbaběle plní příkazy svých majitelů, zaměstnavatelů. Jak jinak hodnotit současné zprávy a jejich obsah? Příklad. Miliardář Babiš koupil do dětské nemocnice chůvičku za 150 korun. To máme dojatě slzet? Nebo co se od nás vlastně očekává? Teď už jenom zbývá to, aby se přišlo na to, že miliardář Babiš zachránil několik židovských dětí, nevím sice před čím a kde, ale to jistě nevadí. Důležité je dojímat lidi pohnutými osudy spasitele a zachránce národa. Jsem si jist, že zaměstnanci Mafry, ale redaktoři Mladé fronty Dnes již na podzim navrhnou Vatikánu, aby svatořečil Andreje. Hned po svatém Václavu a Anežce České se tak stane dalším patronem našeho národa svatý Andrej. Ovšem pozor, svatořečení je možné až po smrti. Takže teď už nás může zachránit pouze to, kdyby Andrej slovy křesťana Bělobrátka buď pošel, anebo chcípnul. Konec konců by to nebylo první takové přání českého národa. Vzpomínáte? Bilak jede v 613 generální tajemník komunistické strany přes vesnici. Řidič nedává pozor a přejede prase. Bilak jej pošle, aby se vesničanům omluvil. Řidič ale dlouho nejde, ale z chalupy se ozývá hlahol, jásot, hudba, smích a když se konečně řidič vrátí, je úplně opilý. Bilak se optá, co se prosím tě tam stalo? A řidič povídá, přišel jsem tam, řekl jsem, já jsem Bilakův řidič a tu svini jsem přejel. Dovedete si představit, co se spustilo.